Ve středu 15. září 2021 se konala na zahradě střediska Mikado, Centra ambulantních a pobytových sociálních služeb Santé na Tajovského ulici, tradiční zahradní slavnost. Příjemné odpoledne spolu s klienty Santé strávili také jejich rodiče, rodinní příslušníci, opatrovníci, přátelé, kamarádi a další návštěvníci. Bohatý program a k tomu i dostatek občerstvení plně zajistili dobrou pohodu a spokojenost. Řada soutěží, od hledání velkých fazolí ve sklenici plné jiných luštěnin a produktů, přes kůzy po různých druzích bosého chodníku, až třeba po zhazování kuželek a ukázky kanisterapie, to vše si během odpoledne získalo své příznivce. Náměstci primátora Stanislava Goleska a Ondřej Baránek, stejně jako další představitelé města, se radostí přihlíželi, jak se dovedou bavit lidé s postižením, jak dovedou užívat života a mít spoustu radosti. Byla tady široká nabídka výrobků klientů, vybírat bylo v skutku z čeho. A protože přálo počasí, svítilo sluníčko a bylo teplo, nemohlo při zahradní slavnosti chybět ani vystoupení domácího orchestru a zpěváků. Na její produkci volně navázala produkce z reproduktorů a s ní se později začalo také tancovat ve volném prostoru. Všichni se nevázaně a upřímně bavili, užívali příjemného odpoledne dobré nálady a zábavy.